Ahoj, lidé dobří. Máme 15. března. Dneska je venku slunečno. Krásný den. A my si počteme zase v minutěnce. Zamyšlení pro dnešní den má název V Ježíši Kristu. Známe tu jiskru Ducha Svatého, to heslo apoštola národů, které přichází v jeho listech v obměnách přes 160krát. Ono tlumočí tajemství apoštolovy lásky ke Kristu, obětavosti apoštolátu. Kristus na výšinách naší bytosti. Vládne, rozhoduje. Když něco konám, dávám, mluvím, má to být jako od Krista. Takové, aby to Kristus mohl přijmout za své a schválit. Vše od vnějšího světa přijímat jako procházející rukama Krista Pána. A nejvíc bdělosti, svému smýšlení, vzpomínkám, plánům. Mějte v sobě to smýšlení, jaké měl Kristus Ježíš, píše apoštol Filipanům. To pak umožňuje, abychom mohli říct, Kristus žije ve mně. Může být co radostnějšího. Lze volat po něčem toužebněji, než Ježíši, žij ve mně. Amen.